jen tebe chci ráda mít, jen ty mě dokážeš potěšit, jen tebe chci ráda mít, ta tidli dám, pupupidu. Já vás všechny srdečně vítám tady v prostorách Městského divadla Brno v Atriu pod Vínem, kde jsme se sešli za účelem akce, kterou těžko říct, jestli nazvat tiskovou konferencí nebo happeningem, ale každopádně se jedná o společné setkání, o která jde v divadle především. V měsíci červnu slaví Městské divadlo Brno 80 let své kontinuální existence a kontinuálního setkávání se nás všech dohromady. Byť nejsem nejstarším pamětníkem těch časů, tady na Lidické ulici, ten, kdo tady zažil nejdelší čas, tak sedí po mé levici, je to Petr Gazdík, protože v bříšku své maminky běhal po jevišti už před 50 lety. Já jsem si vysnil tu profesi režiséra a nikdy jsem si nemyslel, že budu muset to divadlo šéfovat, či dokonce ředitelovat. Nakonec mi to bydlo zůstalo v ruce. Ale já bych rád připomenul ještě ten den 14. června roku 1945, o kterém jsem měl možnost si vyprávět jak se svým profesorem, docentem Milanem Páskem, který mě učil 5 let režii a řediteloval tehdy ono divadlo Bratří Mrštíků. A samozřejmě, že jsem měl možnost, a on byl režisérem, on je první Manon Leskonec Valovi, tenkrát to byli studenti Brněnské konzervatoře, kteří toto představení připravili, hrálo se to v tom sále naproti Bláhovky a stala se tedy Manon Lesko ikonickou inscenací našeho divadla. My ty oslavy koncipujeme nejenom jako vzpomínku těch 80 let, divadlo je jako noviny. Každý večer noviny vycházejí ráno, my hrajeme večer, prostě jedná se nám o ten den, o ten aktuální den. Je to hezké, že jsme se dočkali těch 80 let, ale musím říct, že se snažíme, aby každý večer byl jako ten první, ten narozeninový, protože je to kontakt živého člověka s živým člověkem a my ty oslavy neseme v duchu vzpomínek a úcty vůči všem těm, kteří za tu 80letou historii rozdávali radost, ať už stáli na jevišti, nebo byli pracovníky servisu, aby to jeviště fungovalo, jak má. Těch lidí bylo na tisíce a na tisíce, prošlo tímto domem i všemi těmi domy, kde jsme působili předtím, i novou hudební scénou, spousta nádherných, báječných lidí. Velké díky naše patří Janáčkově akademii muzických umění, spousta absolventů této školy jsou našimi členy a předpokládám, že tím, že oslavíme 80 let Městského divadla Brno, tak nic nekončí, ale jak se říká, všechno začíná to každý den. Peťo, Standa to již sice naznačil, ale jaké jsou tvoje první vzpomínky na divadlo? Dá se to najít samozřejmě v archivu, my si najdeme, že jsi v 5 letech vystupoval v nějaké roli, ale zajímá nás, co ty si skutečně pamatuješ. No, já jsem říkal Klárce, to bude tak, že Standa všechno řekne a ona to ještě dopoví a pak se zeptají mě, jak já si to pamatuju. No, já si to pamatuju samozřejmě hezky, nejen, že jsem byl v tom bříšku, ale ještě jsem tady tak jako pobíhal po celém divadle, takže když Standa přišel do Brna, já už jsem měl pocit, že mi to divadlo patří. A hrál jsem tehdy v tom Macbethovi, k tomu se pojí hezká historka, dneska jsem ji už jednou vyprávěl, jak já mám rád autentické divadlo, tak tehdy mě přivedli a řekli mi, že mám hrát dítě, které zabíjí. Já jsem udělal hroznou scénu, maminka mi koupila zmrzlinu, pak mi dala pár facek, zkoušela všechno možný, nic nezabíralo, až jsme seděli uplakaní v rekvizitárně a najednou tam ležel na stole takový velký dřevěný nůž a moje máma povídá, podívej se, tak si vezmeš ten nůž a nenecháš se zabít. A já na to jsem ku podivu přistoupil, šel jsem na tu zkoušku, režisér Nebeský to tehdy myslím dělal, to nečekal,
A když na mě nastoupili Mojda Heger, Ilja Kreslík, myslím Pepa Jurásek tam byl, tak já jsem vytasil ten nůž a začal jsem se co nejvíc bránit. A oni se tak lekli, že začali utíkat, rozeběhli se a vznikla z toho hrozně hezká autentická scéna, kterou pan režisér zachoval. Nicméně my herci samozřejmě už jsme to nikdy tak krásně autenticky nedokázali zopakovat. Tak to u divadla bývá. Já jsem si například myslel, že pan Stanislav Zindulka a Jiří Tomek jsou Voskovec a Werich. Protože jsem znal všechny ty písničky Voskovce Wericha, ale znal jsem jenom Tomka a Zindulku. Jestli Gazda přišel jako dítě, tak Igor přišel jako student. Igore, tak jaké byly tvoje studentské první kroky? My jsme měli taky obrovský štěstí, že když jsme studovali Janáčkovu akademii muzických umění, to bylo v roce 1990, jsme tam nastoupili jako takový první ročník muzikálového herectví, ten obor tenkrát vzniknul na Janáčkově akademii a nás učil ze začátku pan Richard Mihola, režisér, který v tomhletom divadle hodně režíroval. A dělávali se tady už v 70. letech muzikály jako Chicago, Žena roku a podobně. A učil nás s paní Herfortovou. Bohužel potom teda pan Mihula zemřel během toho studia a od druhého ročníku jsme dostali, nebo se nás ujal, pan ředitel Stanislav Moša, no a tak to bylo úplně vynikající, protože my jsme od toho roku 92 vlastně ty svoje studentské časy strávili tady v tomhletom divadle. To byla prostě ta nejlepší škola, protože kolem byli ti vynikající herci a my jsme měli možnost se na ně dívat, hrát s nima a přijali nás úplně fantasticky. Ono, jak Peťa říkal, že tady měl tatínka, maminku, on to divadlo funguje tak, že to je taková rodina. Vlastně ten čas, nejsem tady teda 30, já to nespočítám 3 let, tak je to takhle uteklo úplně, ale vlastně mezi fantastickýma lidma. To je prostě pro mě důležitý, že ten život, ten pracovní strávíte s někým, s kým ho chcete strávit a koho si vážíte a to je prostě nejkrásnější. Já to mám velmi podobné jako Peťa Gazdík, akorát prostě s jiným divadlem, s divadlem Andreja Bagara v Nitre, protože mi rodiči jsou oba dva herci na Slovensku, ale co se týká městského divadla Brno, nebo já si pamatuju úplně první tu přesmičku, myslím, že pana ředitele DBMDB, že jo. Úplně první vzpomínku mám na jeviště činoherní scény z roku, aktivní vzpomínku, že jsem stál na tom jevišti v prosinci 95, když jsme hostovali s divadlem Nová scéna, Bratislava, muzikál Pokrevní bratry a byli jsme na hostovském představení a bylo to opravdu prosinec 95, já jsem byl ve 2. ročníku na Jamu a potom to nabralo velmi rychlý spád, protože jsme začali hned vlastně v prosinci 95, jestli se nepletu, to bylo zkoušet West Side Story pod taktovkou pana ředitele a premiéra byla v únoru 96 a pak už to valilo, takže ta první vzpomínka je tato. Maria, chci na věky říkat Maria, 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 zavolává hudba zazní. Pojďme do budoucnosti, a to konkrétně k 20. červnu, což, jestli se nepletu, je příští týden v pátek, kdy my to tady všechno oslavíme. Od cirka 21:30, protože jsme vázaní na konec představení na hudební scéně, proběhne tady v Žardénu, což je naproti Korek Wine baru, takový koncert, kde zavzpomínáme na ty nejslavnější věci, které na té činoherní scéně zazněly. S velikým orchestrem, s kolegy, takže bude to nabitý den, končit budeme kolem 11. hodiny, takže vás všechny moc srdečně zveme. Lásko má, já stůnu, svoji píchu já jen hrám. Kvůli vám se vzdávám trůnu klenotů katedrále. Lásko má, já stůnu, svoji píchu
letos máme vlastně francouzský biskupák, protože máme Manon Lescaut z Cyrana z Bergeracu a Lakomce Moliérova, takže to se nám, myslím, ještě nestalo. Pomalým krokem se přesuneme na Biskupský dvůr, kde to oslavíme dalším krásným titulem, který je vlastně klasickým, prostě Cyranem z Bergeracu. Navazujeme na dědictví o něch studentů herectví Brněnské konzervatoře, kteří si určili, že tato Manon Lescaut, kterou Vítězslav napsal v roce 1940, hned měli premiéru v D40, tak se jmenovalo to Pražské divadlo. Oni to potom samozřejmě okupanti zakázali, ale všichni ti diváci tenkrát a čtenáři této unikátní velkolepé básně ji vnímali jako určitý druh nesmírného potěšení v prostoru, ve kterém vládli okupanti, kteří se rozhodli naši zemi zotročit, germanizovat, a Manon Lescaut prostě byla oslavou české mateřštiny, metaforičnosti našeho jazyka, nádherné poezie. Však se taky od roku 1940 do roku 1948 prodalo 100 000 výtisků této básně, což je unikátní v historii poezie v naší zemi, a jsem rád, že současní diváci a i ti mladí se setkávají s tímto geniálním dílem geniálního básníka. Tak já bych vás pozval na jednu, která svůj ten divadelní život končí, jak jsme si říkali, vždycky nemůže se všechno hrát do nekonečna, takže 4. a 5. července je derniéra představení Eliška Rejčka, to je takový to souboj dvou českých královen, Elišky Přemyslovny a Elišky Rejčky, to jsme napsali tady s Klárkou, tu inscenaci, takže to vás moc zveme, kdybyste se na to chtěli přijít podívat. No a potom vás pozveme na loňskou premiéru, což byla hra, která se jmenuje Proč bychom se netěšili na smetanu, a ve které my tam tak po svojemu uděláme naši verzi Prodané nevěsty. Jo? Jsme si přísahali, slovo jsme si navždy dali. V každé době věrní, v každé době věrní, v každé době věrní, zůstaneme věrní v sobě. Moje nejkrásnější vzpomínka je, když mě maminka v 6. měsíci svázala šněrovačkou, aby mohla hrát Milence z kiosku. Ne, tak samozřejmě to snažím se být vtipný a smějete se, takže to funguje. Dobrý. Já nevím, která je nejhezčí vzpomínka. Víte, když ta naše práce, pokud vnímáte alespoň trošku štěstí, což my jsme, myslím, měli, a ocitnete se na takovém místě, na kterém jsme se ocitli mezi lidmi, mezi kterými jsme se ocitli, tak jsou vlastně samozřejmě některé vzpomínky blbý, ale ty zapomenete, protože těch hezčích je daleko víc. Všichni, jak tady jsme prošli nějaká divadla, a divadla nejsou vždy hájemstvími harmonie. A jsou divadla, která se hádají mezi sebou, a já jsem o tom přesvědčen, že divadlo mají dělat lidé, kteří mají podobný pohled na svět, kteří zastávají určitý názor občanský, ale především, že to má být souručenství lidí, kteří jsou mezi sebou přáteli, že divadlo mají dělat přátelé. Máme velkou radost a štěstí, že můžeme pořád dělat divadlo ve svobodné společnosti. To je možná důležité říct jenom pro všechny, protože jsou na tom země, které jsou na tom mnohem hůř. Jednou tady přijel kamarád z Prahy, rok 1997, a vešel na tu recepci v Vrátnici tenkrát, ještě možná toho divadla, takhle se nadechl a říká: ty vole, to je divadlo, který nemá mindrák. A mě to tak strašně potěšilo, protože já si myslím, že to je divadlo, které nemá mindrák, jako to mluvil pan ředitel. Ale hezčími slovy, že? A tak já bych teda tomu divadlu přál, ať ho nemá, ať jsou tady tak fantastičtí diváci, jak jste vy, fakt tak fantastičtí lidi, jako jsme my, a bude to všechno fungovat dál. My vám moc děkujeme za to, že jste přišli, že jste tady s námi strávili ten společný čas. Budeme se ještě potkávat v následujících dnech. Věrní.